svátky jsou svátky klidu, pokoje a čistoty. Lidé nejčastěji utráceli za domácí spotřebiče, elektroniku a tabáky do cigaret. Letos se přišel ani Ježíšek, ani Santa. Zdrželi se spolu v severokorejské hospodě na oslavu úmrtí Kim Jong-ila. No a na to, jak užívají vánoční svátky lidé tady na pražském Petříně, se zeptáme našeho náhodného klenoucího. Pane, prosím, zpěte na chvíličku. Jak užíváte vánoční svátky vy? Tady se o sebe ty nosatý bastarde. A na závěr bych vám chtěl říct naší televizní novoroční básničku. Vánoce jsou za námi, všechny dárky rozdány. Nový rok je v neděli, my jsme všichni v Praze samozřejmě. Za tý výčak Pavel Čundrovský. Letos nepřišel ani Ježíšek, ani Santa. Drželi se spolu se sobami. Se sobama. Ještě jednou. A komu se to nelíbí? I get no doubt, but I still get